všudy a hlavně přišli s prosíkem, jestli by mohli cestovat pod mohutný vějíř nás jako Vespa Club Czech Republic, že by rádi byli součástí. A my jsme je hrozně rádi přijali, abych se s nimi dělali jenom srandu. Tohle je jejich prezident, nebo tohle, tenhle muž je jejich prezident. Představit stručně a říct to jako tak máte úmysl s tím klubem, jako aby jsme jako věděli. Prodáme ho podle za těžký Všechno se svůj, jako každý projekt má svůj plán, jako, takže my to chceme výhledově samozřejmě prodat dál, jako na východ, jo. Ty technologie a podobně, jako a know-how, jako a uvidíme prostě. Ale v první fázi to chceme co nejvíc samozřejmě nakypět jako a rozšířit se co nejvíc a parazitovat, kde se dá. Rozumím tomu, že máte té vesty všichni. Snažíme se, jo. Já si myslím, že jako a tak jako to nebere za to. My máme v Brnu velkou naději Brno, že nám bude jako dobrý partnerem. Jsou prověřený tyhle hoši, opravdu jsou srdcaři, jezdí každý rok z Brna a do Budějic, takovou dálku. Potom se třeba i z poloviční cesty zpátky do Brna vrátí zase do Budějic. Ještě nám to trvá 8 hodin, kamkoliv, prostě po republice kamkoliv za 8 hodin, taky by to mělo být třeba Plánsko. Nebo kouřím třeba, no. Tuhle jeli i do Maloměřic, což je myslím část Brna. Taky 8 hodin. Taky hodně mají 8 hodin, to je naše. Takže Brňáci jsou tady v plném počtu. Jsou to regulérní, plnoprávní členové našeho klubu. Právě jsme dohodli úžasnou historickou událost. Domluvili jsme, nastavili jsme podmínky, jak to vlastně bude fungovat, aby jsme byli všichni spokojení, aby jsme měli plno členů, příspěvky, aby se platili a aby všichni měli mohli jsme se výdat a nemohli a měli dál se nám do životu se nám Takže Brňáci jsou tady, je vás zakládající členů, 7 a my vám moc děkujeme za tu možnost vůbec, se disciplinovat, Já jsem opatrný zase, jo, s tím jak to hrozně vděčný budeme Prezidente vylez zase, jo? A my děkujeme teda jako Víťovi, že platíme stejný příspěvky jako vy všichni ve Spaři 1200 ročně, teda děkujeme, že to není víc jako vy, jako jo. Děkujeme. Dost zvažte, kterého klubu budete členem. Opravdu, to zásadní. Já děkuji, že to jsou Brňáci. Tady jak Brno. To jsou Brňáci. Prosím potlesk pro Brňáci. Doufám, že si odnesete všichni ty jejich nálepky, jsou moc hezký, takže si jeden